zdravím vás u dnešního videa. Ano, po dlouhé době, za to se vám moc omlouvám, ale byla jsem na táboře, takže jsem nemohla točit videa. Ale určitě vám to nějak vynahradím, no a v tomto videu bych teda chtěla odstartovat novou sérii. Reaguji na vaše komentáře. V dnešním videu jsem vybrala komentáře pod videem, které byly pod videem sbírka mých slezů. My si tady dneska společně přečteme a já je různě budu komentovat. A předem videa bych vám ještě chtěla říct, že prostě nebudu říkat ty jména, kteří mi to tam dali, nebo jména těch kanálů, protože nechci, aby třeba, protože vím, že třeba nějaký ty lidi nechtějí být v tom videu, nebo nechtějí, abych je nějak propagovala ten jejich kanál, takže nebudu číst ty jména, kdo mi ten komentář tam napsal. Já si myslím, že to nemusím dál okecávat a jdeme na to. Takže těch komentářů tam bylo teda celku 6. A jako první tam mám komentář. Já mám inteligentní plastelínu glitter zlatou. Ano, já jsem v tom videu říkala, že mám zlatou plastelínu a teda jsem ráda, že máš taky. Mimochodem, je dobrá, že? Takže jsem ráda, že ji někdo má a že je s ní spokojený. Jako druhý komentář, jak si ukazoval tu ultraplastelínu, tak tu mám taky. Ano, opět jsem velice ráda, že ji máš. Blbeček, no. Jako další, nějaký pokus, prosím, to tam je mimochodem dvakrát a určitě nějaký pokus udělám, akorát teda ještě nevím jaký, takže určitě mi nějaký tipy můžete napsat dolů pod video, budu ráda. A taky mi tam můžete psát různé otázky nebo mi něco oznámit a ráda vám na ně v nějakých budoucích videích odpovím. Jako další je tady, jmenuješ se stejně jako Jája. To je nádherný jméno. Teď nevím, jak jsi to myslela, jestli jako ty, jakože se jmenuji jako ty, anebo jestli se jmenuji jako nějaká Jája. To nevím, protože jsi tam dvakrát dala to já. Takže teda nevím. No a ten pátý komentář, každopádně teda je to hezký, že se někdo jmenuje stejně jako já a že vážně děkuji, že mám hezký jméno, to vážně potěší. Jako pátý a zároveň předposlední je tam, dej tu plastelínu do vody, změkne. Moc ti děkuju za tip, protože já jsem řekla v tom jednom videu, v tom sbírka mých slezů, mimochodem určitě se na něj podívejte, je na mém hlavním kanále, určitě ho tam někde najdete. A tam jsem vlastně říkala, že mám jednu plastelínu, vlastně tu nejstarší, která je vlastně, prostě už je tvrdá a moc se s ní nedá hrát, mám ji vlastně doteď, takže děkuji, určitě tvůj tip vyzkouším. Jako šestý komentář je tam čau. Ahoj. Takže za tenhle komentář taky děkuju. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě mi dejte like a jestli tady za 2 dny bude 15 lajků, tak natočím další díl. Mimochodem, ty videa se budou různě vybírat. Nebude to třeba, že si vyberu to nejmladší video, ale prostě si to budu vybírat různě. Každopádně mě teda sledujte na mých sociálních sítích. No a u dalšího videa čau.